Jan Kudrna je naším hostem. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den, děkuji za pozvání. My taky děkujeme, že jste přišel. Jan Kudrna je český ústavní právník, aktuálně jste členem Legislativní rady vlády. Ano. Mám na vás teď aktuální dotaz. Co znamená nález ústavního soudu, který vlastně zrušil část volebního zákona? Tedy mohou se například v nejhorším případě i zrušit volby, což by mohlo znamenat, že aktuální vláda Andreje Babiše bude pokračovat dál? To už jsme úplně v těch nejhorších koncích a scénářích. Když se třeba mě ptali někteří novináři, co by hrozilo, tak když řeknu technicky, že ústavní krize, tak se potom ptají, a co to vlastně znamená ta ústavní krize. No tak to je taková situace, která, pro kterou ústava nemá řešení, a nebo sice řešení má, ale ti aktéři by nebyli ochotni jednat podle pravidel. To znamená, nepostupovalo by se podle pravidel, nebo pravidla by nebyla. Ale to by byla ta krajní možnost. Ale v tuhle chvíli ta situace je taková, že podstatná část volebního zákona je zrušená, pokud to tedy mám vzít úplně čistě technicky, tak volby by se konat mohly, ale je zrušená ta část, podle které se hlasy přepočítávají na mandáty. To znamená, není v tuhle chvíli metoda, podle které by se řeklo, kolik který kandidující subjekt má získat mandátů a kdo z jeho kandidátů vlastně má nárok na mandát, protože není možné přepočítat ty výsledky. A ta situace je těžká v tom, že ústavní soud rozhodl, řekl bych, velmi těsně před volbami. Konkrétně máme na řešení zhruba 5 měsíců ode dneška, to znamená od sepisování návrhu, po vydání toho zákona ve sbírce zákonu. To znamená, je to časový pres a řešení se chce vlastně po samotných aktérech, což úplně nesvědčí tomu, že by se mohli nějak snadno dohodnout a že by řešení mohlo být snadno nějaké vyvážené, protože každý má svoje zájmy a poběží to už v rámci volební kampaně. Takže to obecně asi na úvod. Řekněte mi, pane doktore, máme nějaký precedens nebo nějakou stejnou situaci, která se stala buď v naší nebo v zahraniční minulosti? Jak to dopadlo? Jak postupovali v takovém presu ústavním zákonodárci? Já nedokážu říct, že bychom, jestli něco se odehrálo, tak to v zahraničí, a u nás taková situace v zásadě nikdy nenastala. Ona nastala trošku opačná v roce 2009, kdy už ústavní soud překročil, bych řekl, meze ústavního systému a zrušil ústavní zákon, který zkrátil volební období poslanecké sněmovny a zrušil volby, tehdy to bylo necelý měsíc před jejich plánovaným konáním. To znamená, ta situace byla, řekl bych, bezprecedentní, ale v tomhle směru byla opačná, že vlastně ten mandát, který si poslanecká sněmovna, ale v souladu také se senátem, si zkrátila. To znamená, všichni se shodli na tom, že je lepší, aby tehdy lidé rozhodli znova. Tak ten mandát vlastně byl proti očekávání prodloužený. Takže v tomto situace byla bezprecedentní, nečekaná, ale byla komfortní v tom, že nebylo třeba měnit zákony, poslancům se o 10 měsíců prodloužili jejich mandáty. Takže tahle situace tu ještě nebyla, že by bylo třeba jednat takhle rychle. A já bych to ani nepřirovnával, zatím to asi nikdo neudělal, ani k situaci z roku 1990, kdy bylo potřeba během necelého půl roku připravit volební zákon, protože to byla situace prostě porevoluční. A také ty orgány fungovaly úplně jiným způsobem. Tím mám na mysli to, že když Občanské fórum něco řeklo, no tak to Federální shromáždění to tehdy také schválilo. Byla to prostě převratová doba a ta má jiná pravidla než situace, řekl bych, zavedené a v celku stabilizované demokracie a jejich institucí. Ty potřebují také někdy svůj čas. Byla tam nějaká předpokládatelná shoda. Vrátíme se ještě k tomu pojmu soudcokracie za chvíli, ale určitou roli tam hraje, aspoň z mého názoru, i rozhodnutí prezidenta a jeho role, že také bezprecedentně vyhlásil volby docela brzy. Souvisí tohleto nějak se současnou situací? Já osobně si nejsem jistý. A nejsem si ani jistý, nebo jsem nezaznamenal, že by to někdo takhle přímo spojil. Možná někde někdo okrajově třeba řekl, že prezident republiky chtěl jaksi pojistit to, aby se ty volby mohly konat, že údajně ústavní soud nechce zasahovat už do rozběhlých, řekněme, volebních procesů.
což se ale nepotvrdilo, jak se ukázalo. Takže já si nejsem jistý. A mě to rozhodnutí prezidenta republiky je pravda, že překvapilo, ale na druhou stranu obvykle prezidenti vyhlašovali volby zhruba 3 až 4 měsíce před jejich konáním. Ústava vyžaduje, aby to bylo nejméně 90 dnů před jejich konáním a vždycky to bylo, řekněme, 3,5 měsíce v průměru před dnem voleb. Ale na druhou stranu prezident republiky to zdůvodnil také tím, že ta situace, ve které se nacházíme, tak je také bezprecedentní a že by mělo být postavena na jisto termín voleb, aby se všechny politické strany mohly také tomu přizpůsobit, protože je potřeba říct, že pokud ty strany fungují podle pravidel vnitřní demokracie, no tak oni ty kandidátky velmi často sestavují z dola. Je pravda, že to je možná už menšina těch parlamentních stran, respektive, že menšina má větší počet členů, tím myslím třeba přes 10 tisíc. Ale to asi prezident republiky je to zdůvodnitelné, že řekl, tak jestliže tady máme takové velké strany ODS, komunisty, sociální demokraty, lidovce, nerad bych na někoho zapomněl, které mají rozsáhlou členskou základnu, tak v té současné situaci pro ně je obtížné uspořádat nějaké okresní sněmy, krajské a nakonec třeba sjezd, nebo aby celostátní orgány potvrdili to, co na té nižší úrovni bylo schváleno. Jestli vám tedy dobře rozumím, tak rozhodnutí prezidenta vypsat volby v tak brzkém termínu nemá žádný vliv. Podle mě, na systém jako takový. Podle mě to nemá žádný vliv. Uh-huh. Je to třeba netypické a neobvyklé. Je to formalita pouze? No úplně formalita to není, protože tím, že je vyhlášený termín voleb, tak se spustí pravidla pro volební kampaň. Uh-huh. To znamená, tam potom někteří politici říkali, je to obrácené proti nám, protože nás se už teď bude týkat limit výdajů na volební kampaně a budeme muset dodržovat pravidla, budeme muset být transparentní. Na to já ale říkám dvě věci. Za prvé, že tohle dopadá úplně na všechny účastníky té volební kampaně, to znamená, ať už na ANO, a nebo na starosty nezávislé, Piráty a podobně, to znamená vládu nebo opozici, na každého to dopadá úplně stejně, takže je to rovné. A za druhé, pokud takováhle pravidla máme a vše má být jasné a transparentní, no tak tím lépe, řeknu. Přece tak ať je všechno jasné a nepřijde mně jako tedy člověku jako úplně seriózní říkat, tak my bychom chtěli třeba ještě 4 měsíce tady vést kampaň, ale mimo pravidla a potom formálně 3 měsíce ji povedeme podle pravidel. Takže v tomhle mi ta argumentace jako nepřijde úplně validní a nějaká relevantní, že by se měla brát v potaz. A když to vezmu ještě k té aktuální situaci, to znamená, máme ústavní krizi, dá se říct teď aktuálně? To nemáme. A nebo volební možná? No, je to taková, řekněme, trošku možná politická, nebo by z toho mohla být politická krize, ale zatím se zdá, že Napjatá situace a že všichni ti politici se velmi rychle sešli. Nevím, jestli je dobré, že se sešli tak rychle, někdy je lepší, aby se trošku ten prvotní šok, aby se to usadilo, ale to už je jejich věc, ale ukazují, že si uvědomují vážnost situace, už se sešli, pokud vím, tak už si i třeba sdělili, jaké za jednotlivé politické strany, tak asi mají názory, jak by ten volební zákon podle nich mohl vypadat. Takže si myslím, že ani tak situace není úplně kritická, je napjatá a má daleko do ideálu. Na druhou stranu zase předseda ústavního soudu, pan Rychetský, se vyjádřil v tom smyslu, že spíš je rád, že se tak rychle ty politické strany sešly. Ale chtěl jsem se zeptat tam znovu na roli prezidenta ještě jednou. To znamená, teď v tom nastalém procesu až do voleb, po případě i v průběhu těch voleb, je ještě něco, co on může vytáhnout jako eso z rukávu, něco, jak by nastalou situaci ovlivnil, anebo jeho role vlastně už v tomto není žádná? Jaké jsou tam možnosti v ústavě? Já si myslím, že v tuhle chvíli prezident už nehraje žádnou roli ve volebním procesu a že jediné, co by teoreticky mohl udělat, ale rovnou řeknu, že já to od současného prezidenta republiky nečekám, je to, že by eventuálně ten volební zákon, který by byl vytvořen a schválen, že by ho ještě mohl vetovat. Ale jak říkám, jako já to od prezidenta nečekám, protože si myslím, že prezident republiky je, řekl bych, velmi aktivní a
řekl bych, že je schopen využít všechny možnosti, které mu systém dává, ale v rámci politiky, kterou dělá, řekl bych tak, v oblasti výkonné moci, tam kde má pravomoci. Aha. A přirovnal bych to k tomu, že i když prezident republiky měl velmi vážné výhrady teď v prosinci, nevím, jestli to bylo k balíčku těch daňových zákonů, že velmi skritizoval, to nebyl státní bylo rozpočet. Bylo to ke konci roku, ano. A byly to, myslím, ten daňový balíček, který rušil superhrubou mzdu, takže ačkoliv prezident republiky opakovaně, velmi kriticky, řekl bych jako z pozice své profese, aspoň někdejší ekonoma, že ta opatření prostě povedou k velkým deficitům a že je to nerozumné, tak to nevetoval. To znamená, tam byl ten moment, že ani nepodepsal, ani nevetoval. Ale takže z toho já soudím, že pokud se jedná o skutečně takto závažné systémové věci, takže prezident republiky se zatím vždycky projevil zdrženlivě a nevidí. Proto já nepředpokládám, že by prezident republiky chtěl ohrozit volby i s ohledem na to, že sám se obracel na ústavní soud a upozorňoval na to, pozor, volby jsou v ohrožení. Takže můžu si myslet, že prezident republiky je aktivní, že někdy je aktivistický a že možná, to už je věc každého, že někdy dělá politické kroky, které třeba s nimi nemusím souhlasit, ale nemyslím si, že by chtěl působit a dělal kroky k vyhrocení situace a nějaké ústavní krize. Protože v tom případě už by se to asi novelizovat nestihlo, jenom... Tak ono by se to... Ono dva by se pokusy to, se tam asi nestihnou. Tak ono by se to asi stihlo. To je otázka, když chystáte nějakou zákonnou změnu, tak je potřeba to plánovat od konce. To znamená říci, kdy to potřebuju mít nejpozději ve sbírce zákonu. K tomu a pak jdete zpátky v čase a řeknete si například, že potřebujete, aby to bylo komfortní, třeba 3 dny na odeslání do sbírky zákonu. Potom, že potřebujete počítat s tím, že prezident republiky má třeba 15 dní na vetování a kdyby vetoval, tak jak rychle to poslanecká sněmovna může přehlasovat, dáte si tam třeba také 15 dní. Jste o měsíc zpátky, když chcete být hodně opatrný. Senát má měsíc. No a pak a z tohohle už vám pak vyjde, kolik času máte na projednávání v poslanecké sněmovně. No a pak a podle toho můžete přizpůsobit to jednání té poslanecké sněmovny. Takže ten čas je. Kdybychom chtěli říct, že bychom měli počítat i s vetem prezidenta republiky, i s nějakými problémy v Senátu, kde ale je potřeba teda souhlas obou komor, to znamená sněmovna nemůže přehlasovat, no tak by bylo dobré, aby ten zákon byl v poslanecké sněmovně schválený někdy na konci dubna, aby Senát stihnul do konce května schválit, prezident republiky, aby do půlky června se stihnul vyjádřit, nebo měl 15 dní na vyjádření a pak máte ještě 15 dní na různé ty, řekněme, přeposílání toho materiálu mezi komorami a podobně. To znamená zhruba teď na první nějaké slyšení 2 měsíce nebo na nějaký... 2 až 3 měsíce. Řekněte mi, pane doktore, ústavní soudce, respektive předseda ústavního soudu pan Rychetský, anebo ústavní soud jako takový, má ze své podstaty právo vyjadřovat se k politické situaci. To znamená například to, co se stalo u pana Rychetského, že několikrát se vyjadřovalo k tomu, kdo by se mu líbil nebo nelíbil za předsedu vlády a podobně. Podle mě je to nevhodné. A podle mého názoru by to dělat neměl a konkrétně si myslím, že tady je i určitý rozpor mezi tím, co říká sám současný předseda ústavního soudu, pan doktor Rychetský. Protože on někdy říká, že vlastně se nesmí, on sám, ale ani soudci ústavního soudu nebo ústavní soud, že se nesmí vyjadřovat ani k politické situaci, ani k věcem, které například by nejenom, že projednávají, ale které by mohly projednávat. Ale na druhou stranu potom sám se vyjadřuje, a to k oběma věcem, protože konec konců i, řekl bych, prozradil v tom týdeníku Echo 24, jak vlastně celá věc dopadne. A ještě to uvedl, jestli je to šéfredaktor Daniel Kaiser, tak Danielu Kaiserovi jako šéfredaktorovi uvedl, doslova řekl, my se nesmíme, nebo se nemůžu k běžícím věcem vyjadřovat, ale tady můžu udělat výjimku, protože tenhle rozhovor vyjde až po té, co my rozhodneme. To bylo přímo napsáno nejenom v tom Echu, ale to bylo i na internetu. To bylo 2 dny předem, takže ta situace je nevhodná.
A současně pan předseda ústavního soudu také často odkazuje na to, jak věci běží v Německu. Ale já si teda myslím, že předseda německého ústavního soudu by určitě nekomentoval ani to, co dělá německý spolkový prezident, ani spolková kancléřka. Takže myslím si, že tohle je problematické a nakonec, že je to čím dál tím viditelnější, že si toho všímá víc a víc lidí a není to dobře. Jsou tam nějaká opravná opatření vůči tomuto? To znamená, že pokud se to zbytku zákonodárců nelíbí, myslím to chování pana předsedy ústavního soudu Rychetského, můžou proti tomu něco udělat, alebo prostě proti ústavnímu soudci nelze dělat nic? V zásadě téměř nelze nic, protože sice existuje možnost kárného řízení, ale v zájmu nezávislosti ústavního soudu to kárné řízení ústavního soudu je nastavené velmi přísně. A to kárné řízení nakonec běží před ústavním soudem a ta iniciativa jaksi vychází v zásadě zevnitř ústavního soudu. To znamená, v tomhle směru toho jako nikdo moc dělat nemůže a je to tak nastavené v tom zájmu, aby se prostě nestalo, že někde nějaká skupina poslanců nebo stěžovatelů odkudkoliv, že by třeba účelově si stěžovala na jednotlivé soudce. To je vždycky potom otázka už pak nastavení, jestliže nějaký orgán má být nezávislý, tak to potom někdy je nastavené jako velmi přísně. Ta možnost třeba nějakým způsobem posuzovat činnost toho orgánu. Může nastat situace, imaginární možná, ale možná, že právě situace aktuální je k tomu precedencem, že tím, že nález ústavního soudu vlastně vchází okamžitě v platnost. Je to pravda? Dá se to tak říct? To záleží na tom, o jakou věc se jedná. Když se budeme bavit o tomto konkrétním případu, tak záleží na tom, jak to pojme ústavní soud, protože on v zásadě buď ten nález může vejít, nebo ta účinnost může nastat okamžitě nebo okamžikem zveřejnění, ale může to být také tak, že odloží vykonatelnost. A teď záleží na tom, může to být, aby dal čas například zákonodárci, anebo dokonce i výkonné moci, aby stačila připravit nějakou novou úpravu. Ale to je vhodné třeba v případě, že ústavní soud zruší například nějakou část zákona o důchodovém pojištění nebo o dani z příjmu nebo o jiné dani, protože tam je potřeba najít kompromis mezi, řekl bych, ústavností a praktičností. To znamená, že jaksi důchody nebo důchodové pojištění je třeba nadále vybírat a důchody vyplácet stejně tak s daněmi. A tam ten čas je potřebný na odložení vykonatelnosti. Tady u těch voleb samozřejmě nabízelo se to také jako řešení. Ale z mého pohledu by to řešení bylo velmi nevhodné, protože ty volby jsou tak citlivé a potenciálně se jich účastní každý a každý jim rozumí. Takže by řekl, no ale já mám vlastně se účastnit voleb, které jsou prohlášeny předem za protiústavní. To znamená, tohle řešení taky bylo ve hře, ale podle mě by bylo možná nejméně šťastné. Ideální řešení by bylo, kdyby ta věc byla rozhodnutá před rokem a byl tam komfortní čas pro parlament, aby stihl připravit novou úpravu volebního práva. Myslel jsem to tak, jestli může nastat situace, že zákonodárci budou muset předložit takovou novelu této části ústavního zákona o přepočítání hlasů, která se bude líbit většině ústavních soudců. Jestli nemůže nastat situace, že i když se novela prohlasuje, prezident ji schválí, tak ústavní soud opět může lusknutím prstu ze dne na den zveřejnit další námitku, neboli další nález. A toto vlastně opakovat do nekonečna, dokud nebude ústavní soud spokojen. Tedy přímo vykonávat nějakou svou politickou moc možná. Tohle se stát nemůže, protože zákon o ústavním soudu je nastavený tak, že na jedné straně ústavní soud má téměř neomezenou moc, téměř absolutní moc, protože může zrušit všechno od rozsudků v konkrétních věcech až po zákony a dokonce si rozšířil svoji působnost v roce 2009 dokonce i na ústavní zákony, což je teda velmi sporná záležitost, ale stalo se to. Takže
z hlediska práva v podstatě absolutní moc. Vyváženo je to tím, že až na nějaké drobné technické výjimky, které tady vůbec nepřicházejí v úvahu, tak ústavní soud nemůže jednat bez návrhu. To znamená, musel by přijít návrh. A pokud se jedná o zákon, tak ten návrh může podat například prezident republiky, skupina aspoň 41 poslanců nebo 17 senátorů, nebo může být eventuálně spojený s ústavní stížností jednotlivce, pokud on řekne, že tady je rozhodnutí orgánu veřejné moci, které bylo vydáno a nemohlo být vydáno v jiné podobě na základě zákona. Tak pak on musí napadnout to rozhodnutí a současně může v tomhle výjimečném případě i jednotlivec napadnout ustanovení zákona. Tudíž je možné, že se najde někdo nespokojený, kdo bude argumentovat, že i ta nová úprava volebního zákona je protiústavní, podá ten návrh, ale pak se dočkáme řešení, no nejdříve v řádu měsíců, tady se ukázalo, že v řádu let, to znamená, nepřichází to v úvahu podle mě do října tohoto roku, kdy se mají konat volby. Ale teoretická možnost tam je. Neboli, samozřejmě. Neboli jakým způsobem tam probíhá ten proces a jak moc časově je náročný od podání návrhu na ústavní soud k projednání? To je i když aktuálně to trvalo nějaké 3 roky. Teď to trvalo 3 roky a v roce 2009 ústavní soud zrušil ten ústavní zákon, kterým bylo zkráceno volební období poslanecké sněmovny, tak ho zkrátil zhruba za 2 týdny. Možná dokonce za necelé 2 týdny, protože ten návrh tam přišel někdy, nejsem si jistý, 26. srpna a 10. září bylo rozhodnuto, takže řekněme přibližně za 2 týdny. To znamená, ústavní soud, když chce nebo cítí takovou potřebu, tak může a umí být velmi rychlý a někdy si dá na čas. Například zdanění církevních restitucí prohlásil za protiústavní, tuším, za 4 měsíce. Tudíž mohlo by to být hypoteticky rychle, ale já to úplně nepředpokládám, že by se to stalo. Ale asi bych možná měl říct, že není vyloučeno to, že přijde stížnost i na ten nový volební zákon, či potřeba říct, že neexistuje volební systém. No to znamená, nedá se říct, že by existoval nějaký teoretický, někde v nebi nějaký ideální volební systém pro Českou republiku a že jenom politici jak si tomu brání nebo ho nedokážou najít. Stejně tak neexistuje ani celosvětově. Ono je to taky záležitost toho, ten volební zákon, já ho osobně jsem ho kritizoval velmi dlouhou dobu při výuce a možná na některých konferencích, to znamená, že to i mělo třeba širší veřejný dopad. Ale já ho kritizuji ne kvůli poměrnosti, ale kvůli nerovnosti volebního práva voličů v jednotlivých krajích, že občané České republiky mají možnost ovlivnit výběr ve svém kraji svého kandidáta v různé míře podle velikosti krajů, tedy podle početnosti obyvatel. Ale je potřeba tady říct, že ten volební systém, i když teď se říká, že on jakoby přeje velkým stranám, tak ten volební systém nás přivedl do té bezprecedentní situace, že máme v tuhle chvíli poslaneckou sněmovnu velmi roztříštěnou. Máme tam formálně 9 politických stran, plus ale některé odpadlé poslance, takže bychom mohli mluvit možná o 10-11 stranách. To znamená, on ten systém nakonec umožnil to, aby i ty malé strany, které mají kolem 5-7%, tak aby v tomhle nebývale velkém počtu se do té sněmovny dostali. Tím chci říct, že ona se také společnost vyvíjí. A ten volební zákon, který třeba před 20 lety vypadal úplně ideálně, tak za 20 let najednou si můžou lidi říct, no jak to vůbec bylo možné, že to schválili. Aha. A to, co dneska bude ideální, tak třeba už na podzim po volbách se řekne, no podívejte, k čemu to vedlo. To se nedá úplně předvídat, jak lidé budou volit a co to přinese. Co vy si říkáte v kuloárech s kolegy, nebo co se říká na chodbách vysoké školy o tomto rozhodnutí? Jste, jak jste teď před chvíli předeslal svůj názor, jste tam nějak v konsenzu, nebo každý právník na to má jiný názor? Já si myslím, že jsme v konsenzu. A kdo chce, tak si to může ověřit, protože konec konců řekl bych, že všichni kolegové, se kterými se bavíme, jak říkáte, třeba na chodbách a podobně, tak se také pro média vyjádřili a řekl bych, že i ti, kteří jindy jsou relativně třeba i zdrženlivější než já, pokud se jedná třeba o
kritiku postupu, formálního postupu ústavního soudu, tak napsali třeba i články do novin nebo dali rozhovory, kde v zásadě říkají totéž, tudíž, že o zákoně mohly být pochybnosti, že věcně to rozhodnutí je asi v zásadě správné, ale že mělo přijít daleko dříve. Myslíte si, že máme nezávislý ústavní soud? To určitě máme nezávislý ústavní soud. A možná, že v některých směrech by měl maličko více třeba myslet i na to, že je jeden ze státních orgánů a že je součástí celého ústavního systému a že i když je nezávislý, i když máme samozřejmě dělbu moci, což je naprosto v pořádku, takže ty ústavní orgány mají mít vědomí určité odpovědnosti za fungování společnosti a státu v širších souvislostech a brát to také v potaz. Děkuji vám, že jste přišel a vysvětlil nám to. Děkuji za pozvání. Pěkný den. Naším hostem byl doktor Jan Kudrna.